Mluvili jsme se o tom, že nás čeká vystoupení Petra Jasinčuka. Petr Jasinčuk hraje na Brumli a já jsem se vás tady různě ptal, když jsem se pohyboval v posledních 20 minutách mezi stánky, jestli víte, co to taková Brumle je, a většina z vás neví. A já jsem moc rád, že právě dnes na 29. ročníku tradičního keramického dne se to dozvíte. Já vás poprosím o potlesk pro Petra Jasinčuka. Haló, haló. Dámy a pánové, milé děti, jsem rád, že tady můžu být dnes s vámi. Děkuji za pozvání. Chtěl bych vám představit hudební nástroj, který se jmenuje brumle. Já jsem hudebník, který hraje na brumli, tak jsem brumlista. Je to takovýto malý hudební nástroj, tento konkrétně vytvořený z kovu. Je to prastarý hudební nástroj, byl znám v dobách dávných šamanů. Hodně je ohledně toho příběhu, vypráví se o tom, že brumle pomáhala šamanům na cestách do spodního a horního světa. Dodnes se brumle používá jako šamanská pomůcka pro ezoteriky a taky pro zábavu. Jak jsem už zmínil, já jsem brumlista, toto je hudební nástroj brumle. Poslechněte si tóny tohoto nástroje a nebudu dále zdržovat. První song, tam se podíváme právě do těch starých dob. Já bych vás poprosil, abyste se trošičku utišili, jestli to můžete udělat. Přivřete oči a představujte si dávnou tundru, kde se proháněl vítr a energii, která hledala cestu ven skrze lidské tělo. Good.